Čau lidi, vítejte u videa z hry Fireboy in Montague into Forest Temple a jsem tu s kámošem, čau, Dominikem. Tak a můžeme začít. Chci ještě počkáte na načítání, sorry, že jsem vám to nepřeskočil. Dobrý. Tak. První level. Kdybyste, ty jsi teda holka. Takže já nemůžu do vody. A ty můžeš do vody, ale nemůžeš do vody. Dobrý, tak do toho nemůžu mluvit. Děláte srandu. Aby si to laguje. Tak jo, OK, tak díl zase. Tak. Hop! OK. Tak Sarina. To někdy neskočíte, já nechám to počít. Ty! Jo! Paku? Holka mají přednost. Ty vodu. Je dobrý. Diamond. Jsem první. Jo! Tak, tutoriál bychom měli. OK, teď počkej, já se nahoru. Co dělám? A zase nahoru. Jsem první. Tak, děj se. Pozor, OK. Já vím. Dobře mi, Kůželína. No tak nedělám přednost. Tak nemám. Ne, ty jsi troll! Ne! A ty jsi mi to neotevřel! Ale já jsem to přeskočil bez otevření. Jo, Jo, určitě, měl jsi tam bosek. neměl! Měl! Uvidíš, já to přeskočím bez toho, uvidíš. Jo. Hej, kde jsem? Pojď. Tak ale ty je to úplně... To je dobře. Já jsem ti to udělal. Jáš, prdel! Buk. OK. OK, no. Vole. Tak OK, já to přeskočím bez toho. Tak jdeš? Ne, ale teď jsem to malem skočil. Jo, jsem první. Už tě nepustím, aby se to viděl. To dáš? Hej, to ne to. Ne, nedostáčí to. Tady to ti neotočím, dobře. A když se ti to roztočí. Oh my god, ty jsi laker, ty vole. Tak OK, zase bez toho. To chci vidět. Všude dělám. Jak to? Ty pí! Já to podržím sám. La.
Tak já už Jo, tohle jsou závody, kdyby něco. nejsou. Jo, tohle jsou závody. Tohle myslím, že bude rychlejší. Ne, bro. No, tohle mají být správně závody. Akorát, že musíme stejně odepnout. Ty to neskáče. Vidíš to? Já mám tamhle v té vodě, tak? Ježišimaria! No, to jsem to jsem víš, kdo. Bude muset znova. Počkej, já se nechám tady. Bohužel. Tak počkej, mě se tam skláte. Tak stůj tady. Ještě řeknu, až tam bude. Počkej, tady. 2 a 3. Pojď teď. Tohle je zase trochu logiky, takže ty mi to. A vlastně na to ještě, aby to bylo těžší. Díky. Ty jsi napálí. Ne! Ještě, pes. Ne, vlastně ne. Co to je? No, dobře, dík. Zavři to. Odevři to. Diamond. Like a diamond. Ty jsi blbec. Dobrý, já jsem to. Otevři to. Upáku. Dobrý, tě otevřená. Tak já tě pustím, jo, ty před. Don't care, Rocket. Don't care, Rocket. Pojď, ty třeba spolu. Já jsem tam první, já. To má byl závody. Logika zase. Že já ti otevřu tohle. Ano, ty budeš ne. No, teď ty. Vyskoč. Já si to zase otevřu. Ne, já tady No, skočím. zase si to Teď zajdu. otevřu, já. A dělej. Tak já už si to zavři radši. Ne, zavři. No, zavři to. No, tak. Tak, teďka ještě já to je. A omlouvám se, když tak za malý lagy. Co asi si to. Tak, prostě si zavřu. Tohle nejsou závody, tohle je logika. No, No, tak je to logika. Ty vole! jo! Počkej. Ne! Počkej, ne! Ach, je tak znovu. A tak jo, trochu ty logiky nám už No. Tak musíme trošku přemýšlet. Ty jsi to dal? Ty vole! Dělej. A jdi tam. A musíme se vyvážit, jasně. No právě! Počkej, já si budu jenom... Takže skoč! No, skoč! Ty vole. Jo! Tady se to, teďka já musím vypustit. A vždycky nad tím z toho skoč, Jo. nad tím. Ty babačku! Skákej. Udělej. Dobrý. Ty jsi vůbec, ne! Dobrý. Jo. Jo. Teď! Jo. To je
Kdo to vymyslel? Ty vole, tak to mám. Strašný. Záhody! Ale hele, já jsem laglej. Tohle jsou závody! Tohle je závod, rychle! Ty jsi... A nech toho! Ale já to nemůžu, já jsem chtěl skočit. Nech toho! Prý nech toho, děláš to sám, musíš jít dolů a pak skočit. Tak, jako já. Tam jdem. Na druhej, Já nechci. na třetí. A taky, a máš čtvrté. A páté, a šesté. Tyva! Ne, ty jsi krozen! Já jsem krypou. A první, a druhý, mám... A tak mu tam zrovna nejde. Ale nedělej. Já to nedělám! Ne. Jsi hodně pozadu. Ty bys si ale chcípl. To je hrozný. To je trochu závod, no. Tak to dáme pochodně, jo? Závod. Ty neumíš žaltovat. Umáš vždycky, jo? Já nemám jumpy. Mami! Ach. Tak ale klidu. Ty bys to buglo. Ty bys to buglo. Buk, to byl buk, jo. Hele, poslední tohle kolo, jestli nedáme, tak dáme jiný prostě. Ale buď pomalu. Nejsou to závody. Ježiši, to neskrýš! Tak já poslední. Prostě to pomalu. Ne, prostě to musíme dát. Mama! Skoč ty pištělo, Tak to nedám, sorry, já fakt to teď No, konečně. vyhrál jsem. Tady by si chci. A jdeme na další. A tohle je píčo logika. Počkej, OK, tak já musím... Tak tohle je logický. Hele, zkusíme to. Já to držel šipku. Počkej, tak zkusíme logiku. Počkej. Dobrý. Já schodím tohle. Počkej, co Já já schodím? schodím tam. Jo. To by se to zavřel. Ty schodaj to. Ahoj, vole. Ty schodáme koulek. Jo, vyskočil. Ale No, až to skoč. A schodí. Nebo si to Udělá. zavřel. Tak a teďka já schodím asi... Jdu dolů. Ne, ještě ne. Tak, ty jsi to schodil a co se stalo? Jo, tady mám. Jo, tak jsme asi máme do Ty vole. Ale... No. Tak, a teď... Jo, mám to. Máme. Máme. Ha, Co tam první? a já si můžu procházet ohněm, to máš mluvit. A že bychom aspoň získali ten diamond? To je jedno. Ok, otrava. No, já musím ještě... Taky.
Aha, Jde to skočit. Jo. skočím, dobrý. Musíš jít sám skočit. Co bys ti říkal? A podrž mě, já se beru. Ty vole, ne, nepokoň, to ti říkám. Oh! Pak, jestli pak budeš zpátky, no já to chci. Dělej. Ty vole, já nevyskočím, asi teďka nahoru, jo. A teďka. Mami! Ty vole. No tak, schoď. No, schodím ho. Prosím tě, pro ten diamond už nechoď. Jo, čo? Tak jo, ale já skočím, můžu skákat, jo? Platí? Pro co? Já otevřu to modrý, jo? Tak jo? Jo, přes oheň, který mi dáš. No schoď to. Ty vole, ty vole. Dobrý. Tady mi to spadlo. No? No tak dělej. Otevři si to bílý. Já si myslím, že na ten diamond se. Můžu? To teď, jo. Počkej, jo. Jako jestli nedostanu nahoru. No nahoru musíš. Já jsem jako šel pro najmu. Já. Kdybych chtěl otevřel, tak ho nemáme. Už běžím, lásko! O! Ananka. Kolik máme minut? Ještě se není. Já už řekl, by to pro tohle stačilo. 20 minut. Dáme 20 minut? Tak poslední závodové kolo. To je rozhodující. Kdo to... Já! Dobře, tak už nebudeme dělat blbosti. OK, tak dobře blbosti. A já bych řekl, že by to stačilo, takže čau.